Já začnu. Vítám vás na třetí přednášce kurzu vizualizace informací. Dnešní host je Michal Škop, člověk, který vytvořil nebo spolu vytvořil nejzajímavější vizualizace na daty veřejné zprávy. A zbytek už vám řekne on. Takže jmenuji Michal Škop skutečně. A my jsme si vymysleli, já se teďka asi říkal trochu sem, protože tam je to vlastně vidět to promítá. Tak jste přišli zkrátka asi to něco. A my máme sdružení Koho volit EU, kde děláme hlavně, nebo jsme začali předvolební testy, už to děláme daleko víc. A zároveň působím ještě na univerzitě v Hradci Králové, kde teda ještě studuju. Jsem původně studoval matfiz, potom přírodově v Praze, teďka ještě filozofii. A to je politologie. Takže, abyste viděli, tak vždycky, když už to bude fakt nudný, tak tady prostě v rohu dole, je to logo Koho volím, tak to ze strany ho moc nevidíte, dávno ho vidíte. Tady mám to logo UHK, tak aspoň je to taky barevnější. Co já dneska tady budu ukazovat? Já tady budu dneska ukazovat hlavně to, co jsem dělal sám. Ne proto, že bych si myslel, že je to nějaký super, ale protože to jsou věci, kterým rozumím. Na rozdíl od těch věcí, co jsem nedělal, kterým třeba tolik nerozumím. Nedělal jsem je sám, jenom sám, ale třeba jsem spoluautor. A já si myslím, že to je takhle vždycky nejlepší, že když prostě člověk povídá o tom, čemu rozumí, co fakt dělá. A co už je opravdu jako udělaný. To je prostě to, co jako někdo říká, tohle by bylo pěkný udělat. A to nám jako často lidi posílají. A tohle by bylo pěkný udělat. A tak to je vždycky prostě jak to udělejte. A oni moc nechtějí. A to samý třeba novinářům taky vždycky píšou, o tom to by se mělo psát, ale prostě novináři, kteří budou mluvit ještě daleko víc. Budu ukazovat i některé věci cizí, které by fakt přijdou dobrý a který bych rád byl, kdybych mu říkal, že se mě udělal. Celý tohle, to, co dělám a co tady můžem tady budu povídat, je tak na pomezí vědy, nějaký novinařiny a prostě aktivismu. To jsem tady vlastně tady je. Prostě, že jsem se dozvěděl vlastně tak loni, že jsem aktivista. A tak teď už to vím. A tak už jako se k tomu hodně hlásím, že samozřejmě aktivismus nemá dobrý jméno. Tak jako mezi lidma. Jak v Čechách na Slovensku, je takový jako aktivista, to jsem to špatně. Já to vždycky říkám, to je opak pasivisty. Tak jako jsem měl vybrat, jestli jste pasivisty nebo aktivisty, tak já si to říkám. Ten aktivista je lepší. A budu tady celých 90 minut, což je docela dost, mi přijde. Tak asi nech to snu užijete. Protože já jsem zastánce toho, že jako čím kratší člověk řekne, čím kratším čase člověk řekne to, co má, tak tím líp. Teďka to nebude ta ukázka toho, jak by to mělo být, že 90 minut je prostě strašně moc. Tady mám poznámku. Já takhle mám většinou poznámky, jo, tak není to prostě něco, co byste si měli číst. Já to mám poznámky, abych věděl, o čem chci mluvit. Já jsem koukal na ten datablog, CZ samozřejmě, který je výborný. A teďka tam nahoře prostě je záhlaví, že takový se tam mění prostě některé ty vizualizace. Tam jsou 4 vizualizace. A z toho 2 vlastně byly od nás. Což mi přišlo takový trošku smutný. Protože já si nemyslím, že jsme nějaký jako super. Takže bych jako byl velice rád, kdyby těch vizualizací a nějakých aplikací bylo daleko víc. Ale bohužel to tak jako v Čechách a i na Slovensku zatím je. Úplně jsem zapomněl, jsem si myslel ráno, když jsem to dodělával, že to bude název data lepší než rock'n'roll. A na závěr řeknu proč.
A samozřejmě je to pravda, je to pravda. Dneska už je to teďka, jak jsem měl hodně, jak už mi to nepřišel, jako, tak jsem super nápad. Jako včera ve 4 ráno mi to přišlo jako fakt pěkný název přednášek. Ale je to tak, je to tak. Já nevím, prostě, možná, jestli máte něco jiného než Archival, prostě, tak se nasaďte prostě drum and bass, nebo to je prostě, pořád je to lepší. Dobře. Tak, to byl takový úvod. A teďka už tomu skutečnému obsahu. Já jsem dostal tady název, jak vizualizovat politiku. A což myslím, že je jako docela odpovídající název. Možná lepší než data, lepší než charakter. A já tu politiku beru jako docela ze široka. Že samozřejmě politika, když se nevěděl, tak se může brát takovýto základní prostě, jo, že tady jsou tři moci, prostě exekutiva, legislativa a justice. A to je pravda, prostě ty první dvě tady jsou pokrytý těma politikama, no, ta třetí jsou prostě ty soudy a už od policie a státní zastupitelství. Ale já si myslím, že prostě politika je to, co se děje prostě v tom veřejném prostoru. Starost o ty věci obecní, už nebo už ty věci veřejný, už ty už nám jako marketingově sebrali. Takže o ty věci obecní. A tady jsou daleko větší, daleko další jako další nějaký hráči, jak to říct prostě, kteří se tam zapojují, kteří v tom veřejném prostoru prostě ovlivňují to, jak žijeme a kolik prostě pojďme a jestli tady bude stát dálnice, nebo naopak se nebudou stavit bez dálnice. A to jedno z toho jsou prostě peníze. Takže třeba velké firmy, to je určitě prostě jedna část, která prostě velice ovlivňuje prostě to, co se děje. A to já tady Tím prvním dvou tam budu něco ukazovat, těm penězům taky, ač ne ty firmy. No, to jste tady viděli třeba minule, ten vizuální obchodní rejstřík, který je jako výborný a ukázalo se, že je výborný, ale ještě nestačí, protože prostě plno toho se odlejvá někam pryč, mimo Českou republiku, mimo Slovensko. A prostě jsou firmy, a je to zároveň ty největší, že ty prostě tam vlastně nejsou, nedají si tím ukryt, ale zároveň dokud by se to neskusilo, dokud by se to nedělo, tak by to třeba člověk jako netušil, že to je tak hodně. No, že tady, když se snaží dohledat něco důležitého, tak prostě má stejně smůlu. Další podstatná věc, aktér prostě jsou média. Prostě já myslím, že to, že média lidací bez demokracie je prostě v České republice blbost, tak to není, tak to vůbec nefunguje. Je to naopak prostě naprostý většině, nebo je možná ve většině, možná nevím naprostý, ale ve většině prostě je to zase prvek té moci. Prostě jeden z těch aktérů, který prostě tady jako ovlivňují ten veřejný prostor. A potom tam mám otazník, jako možná ještě něco dalšího. A uvidíme, jestli něco dalšího. Tak. Tam i v té upoutávce bylo jako pěkně, a mě se to slíbilo. Jestli vůbec jako vizualizovat tu politiku široce pojatou, jestli to má smysl, jestli to má cenu. A já myslím, že to je jako správná otázka, prostě, jestli to vůbec má cenu, prostě něco dělat. A jestli to prostě ty data prostě něčemu pomůžou, když se na budeme pracovat. A jestli se vůbec o to starat, jestli to má nějaký význam. No a možná nás to překvapí, ale já říkám, že máte cenu. A tady samozřejmě, jako proč to má cenu? Tady samozřejmě může být prostě jeden přístup, jo, že je to náš prostě tady ten společný prostor, ale jsme se o něj zajímali. A já si to myslím, ale prostě jo, jako,
to je takový jako vznešený a prostě to vám každý prostě strhá. A, ale co já si myslím, je prostě, čo, jsou ty naše prachy. No ty prachy jde a na tom se shodnou prostě všichni. Prostě prachy jsou prachy. A já bych se teďka tady rovnou zeptal, že teďka se blíží daňový přiznání, ten termín daňovýho přiznání. Kdo z vás platí daně? Já vím, že to je prostě. Super. Díky moc, takže prostě tady tak zhruba 10 lidí, já nevím, kolik je tady dneska lidí, prostě. Já jsem vás trošku do těch ostatních, těch 90 trošku pozvet, jo, já jsem vás hlavně řekl prostě o tom přiznání a ono to nemá úplně jako samozřejmě má to souvislost, ale není to prostě jedna chvíli. Protože samozřejmě vy všichni platíte daně, prostě všichni, jo, to si jako nemyslete, že prostě tím, že vydáváte daňový přiznání, platíte daně. A když se veme daně z příjmu, což si člověk představí, tak to nejčastější, dvakrát tolik se vybere na DPH, dvakrát tolik. Na spotřební dani se vybere to samé jako na daně z příjmu fyzických osob. Zhruba prostě. Takže pokud si kupujete prostě pivo, tak samozřejmě platíte spotřební daň, platíte DPH. Takže jako ty daně samozřejmě platíte. A teďka ukážeme prostě, proč nemá smysl se o to starat. Protože těch daní je hodně. Tady se to vidíme. Jo, takže tady je průměrný plat, mám to vidět, 25 tisíc. No, tady všichni víme, jo, že si můžeme dát těch 28 tisíc, jo, se tady takový populární, někteří nebudu jmenovat, tady spopularizovali těch 28 tisíc. A teďka se prostě můžeme kouknout, kolik prostě měsíčně jde na různý věci. To jsou prostě naše prachy, jo, to je pořád to naše prachy. Takže samozřejmě nejvíc jde na ministerstvo práce sociálních věcí, jo, to jste ze strany tolik nevidíte, ale je tam prostě 4300 Kč, když máte lehce nadprůměrný plat. No, jako, je to dost, jo, to jako, už to 4000 má, jako já bych věděl, co dělat. Já můžem, protože ministerstvo práce sociálních věcí, jo, takže to jsou sociální dávky, těžko říct, dostaneme se k tomu. Zdravotní pojišťovny prostě to se platí asi 1500. No, samozřejmě to jsou průměry, hrubý odhady, ale aby aspoň člověk získal aspoň nějakou představu. Na školství se platí 1100 prostě měsíčně. Takže samozřejmě ty lidi, teďka když minulý týden byl týden neklidů, a tak jsem byl neklidný, tak jsem tady nemohl být vlastně. A jinak jsem docela klidný. A takže ty lidi, co prostě říkají, vy si studujete za ty naše prachy, jako v podstatě argument za co používali ještě jako komunisti prostě před 90. rokem, tak teďka ministr používá úplně ten samej, že to určitě to je ta prodavačka z Kamplanku, že vlastně vám, i mě vlastně jako platí to studium. Tak jako jo, jako 11 měsíčně, jo. Jako je dost peněz, tak zase na druhé straně by to někde mělo být vidět, jakože se to vyplatí, prostě do toho ty prachy vrazit, což já si třeba myslím, že se vyplatí. Ale je to prostě hodně peněz a tady zase může se člověk prostě kouknout a vidí ty poměry. Když prostě lidi nadávají na politiky přímo a říkají prostě ten senát prostě fakt nedělá nic, ten by se měl zrušit. Já si to myslím, jako to by se měl zrušit. Ale prostě to vůbec neřeší jako problém nějakých těch peněz, no, protože na senát prostě měsíčně jsou tady 4 koruny. Tak jako 4 koruny dobře, prostě dva rohlíky prostě dávám na senát. No. Takže měsíc jako.
ale já to celá stavím jako, myslím, že potřebuji dva rovníky navíc, tak jako to zvládnu. A, ale tady prostě, co člověk vidí, prostě, to je ta jako první vizualizace, tohle už je dokonce i aplikace. Ten rozdíl prostě vizualizace je, nebo jak já to chápu, prostě vizualizace je něco, co jednou prostě se někam, se někde prostě zařejmí a tam to je. Aplikace je něco, co prostě interaguje prostě s váma, co se třeba pravidelně aktualizuje a podobně. Dobře, to je, jenom, to je prostě první, no, takhle jdou vaše daně. Včetně těch, co říkali, že neplatíte daně. Takže neplatíte třeba tolik, ale prostě platíte polovinu z toho. Takže to je prostě plno peněz, který vy byste si mohli za ně něco prostě koupit a utratit je a já nevím, prospít cokoliv. A vy dáváte tomu státu, no, špatně, dáváte státu, dáváte vládě. Vládě, případně další organizaci, hlavně té vládě. A tak proto si myslím, že to má cenu, prostě se o to starat. Prostě když jako tady mám, jo, měsíčně, prostě tady 14 000 zhruba, prostě, jako je to úplně. Zase se vyplatí o to starat. Takže tohle je první aplikace, kam jdu moje daně. Tady chází z jiný. A to je rozkrytávací rozpočet. A zase minulý týden tady o tom Honza Buček mluvil, že to bývá první věc, co se udělá. Nebyla to úplně první. Ale je to samozřejmě těžší. No, rozklikávací rozpočet je prostě kam, aby jsme si mohli rozkliknout, kam teda ty naše prachy všechny jdou. A ono to bylo takový populární, prostě. To je takový populární heslo. No, ty politici to umí prodat. Prostě řeknou, já udělám rozklikávací rozpočet, a protože my jsme ti otevření, kteří vám všechno ukážou. Nic neskrýváme, v pohodě. Takže premiér o tom mluvil, nevím, někdy v září, myslím. Nerv to má v nějakém tom usnesení, tam pan Michl, to je ekonom z Raiffeisenky, ten to hodně propaguje, to je dobře, prostě. Ale ještě nic jako neudělali. Prostě, jako vláda, která prostě má peněz, že neví, co s nima, no, prostě tam, v Praze prostě na každém ministerstvu stavují mraky lidí a jenom na vrátnici sedí čtyři prostě a prostě neumírá prostě, aby to fakt udělali. Takže někteří to jako začali dělat prostě. Ministerstvo financí udělalo super rozkrytávací rozpočet. Takhle to vypadá. A jestli můžete kliknout na výdaje, prostě na platky třeba. Jo. A ministerstvo financí se tím chlubilo, je to jenom za ministerstvo financí. Jo. A teďka tam máte prostě za ÚZS, VM, AMF, a GFŘ, a GŽC, a GFA, což je super, myslím, co z toho je, co to je. Jako. Jediné, co možná jako zvládnu, je to celkem, prostě, že tam je 7 miliard. Prostě. To jsou miliardy, prostě, jo. A takže to je prostě tohle, a samozřejmě prostě Kalousek jako byl v novinách, že výborně udělal rozkrytávací rozpočet. A nikdo to nepoužívá, samozřejmě. To se asi neposledá. Ale pořád aspoň dobře, krok aspoň. Pražský primátor, to samý. Prostě. Pražský primátor je takový jako teďka, já sám nevím ještě, co jsem o tom měl myslet, prostě. Prostě něco jako, že ano, otevřenost a pak potom zase, jako, zase úplně ne, tak. Nicméně taky udělali rozklikávací rozpočet. Já bych tady se zastavil u toho grafu, který tady prostě nevidíte, jo. Když se nechtěli přesednout na druhou stranu. Ale ten graf je výborný, to se mi jako moc líbí, to je jenom začátek hnedka. Ale to, co tam vidíte, to červený. To jsou výdaje. To modrý jsou příjmy. To zelený je financování.
takže tam jako v tom jednom grafu si dali vlastně tam jakoby 200% těch peněz, takže ani ne 200, jak to bylo nějaký třeba 195% nebo něco. Jo, jako docela dost nesmyslný graf. No nicméně, že jsme mě udělali rozkutáci rozpočet, kde je tady tenhle výborný graf, který prostě jako je nesmyslný. Ale jako může se nám prostě tady rozklikávat. Já mám zkoumul, že prostě tady je vidět, že mateřská škola, takový Četnická, má rozpočet prostě 2 miliony 400 tisíc. A jako dobrý, jako pořád prostě, já si myslím, že je to jako pro správným směrem. A určitě aspoň něco. My jsme se to snažili udělat trochu líp, ale aby to aspoň trochu jako vypadalo pro ty lidi, aby to trochu bavilo. Takže vlastně ty bubliny odpovídají v podstatě to samé, co jste viděli, co tam bylo, kam jdou ty moje daně. A teďka tam prostě, že ten účel je, abyste viděli prostě tohle malá bublinka, tam jde jako málo peněz. Jo. Tam vprostřed je ještě veliká šedivá bublinka, jo. Takže se vidíte, že jste si nechtěli přesadit. Ale dobře, aspoň ty okolo vidíte. A tak je vidět zase, že prostě tam, když se prostě tady baví prostě ty politici, že oni vyhazují vždycky jako ty prachy, prostě, jo, teďka my jsme ušetřili 100 milionů. A tady to bude stát prostě 10 miliard. A na církve dáme 57 miliard, jo, nebo něco takovýho. No, to jsou prostě takový čísla, který jako vyhodí. A já si představím, ano, jako velký číslo. Jako mě by stačila desetina z toho a už bych prostě jako mohl dělat úplně co chci. Já to dělám i tak, ale bylo by to lepší, jako bych je měl prostě. Ale prostě bude se pod tím nic nepředstavit. Určitě. Jo, sorry. Tak já... Vidíte, ještě neslyšíte, no? Jako to je... Prostě pech dneska. Dobře, já budu mluvit víc do toho mikrofonu. Ale díky. Když něco takového, určitě prostě do toho studíme. Tak, dobře, takže prostě to jsou jako velký prachy. No a teďka jenom tohle je prostě jedna ukázka, jak to vizualizovat, aby člověk prostě viděl, co tam je. No, můžeme tam prostě jít do toho, máme tady to nějaký pomalejší, to nevadí. Jo, můžeme prostě klikat po těch největších bublinách. Ale tam ten rozpočet je asi 1,3 miliardy, to je 2010, protože to jsou poslední data, to je závěrečný, 2011 ještě nám kalousek jako nezveřejný. Jo, zase tady sociální dávky. Sociální dávky je strašně jim, teďka to zneužívání vždycky. Takže když se koukneme prostě na sociální dávky, jak vypadají. Jo, takže tady prostě vidíte to nejdůležitější bublina. Jo, z téhle strany prostě tady musíme vidět. Tato. To jsou všechny sociální dávky, co vyplácí Česká správa sociální zabezpečení. Tohle jsou všechny sociální dávky. No, tohle jsou starobní důchody. Tohle jsou další důchody. Takže opravdu teďka, jak se snažili prostě skrouhnout ty důchody, tak jako je to logický, protože to je strašně velký balík. Akorát, že samozřejmě to je velice těžké jako si něco dělat. A samozřejmě jako nikdo se neodváží do toho jít. Já se jako nedivím teda. Máme to tady průběh v čase. No, takže tam se člověk pak může podívat, aby byl nějaký třeba ty starobní důchody, kolik to probíhalo, jak se to zvětšovalo. No, aspoň trochu tam vidíte. Dobré, teďka já se u těch sociálních dávek ještě zastavím, protože tady tomu mám víc věcí, protože to jsou ty největší prachy, jo. Prostě opravdu, prostě když tam platíte 10 tisíc na daních, zaplatíte, no, nebo když máte prostě rozpočet, no, já nevím, kolik dneska prostě máte rozpočet třeba jo, opravdu jako na škole, 6 tisíc třeba, může být normální prostě. Opravdu.
Jo, tak z toho prostě 20% dáte na DPH a spotřebu denně v pohodě. Jo, takže prostě tisícovku, minimálně tisícovku prostě dáváte jako té vládě. A z té tisícovky prostě 300 korun dáváte na důchody. Takže opravdu jako je to, jo, 10 korun není. Prostě, je to největší částka, určitě jo. Takže možná stojí za to se toho zastavit a ukázat něco jiného, nějak jinak prostě, jak to vypadá. Zase ukážu něco nějak jinak, co jsem s tím dělal. Já bych se tady jenom zeptal, dovolil topku. No, jako volil jsem jako to. Dovolil topku. Překvapuje málo teda. Jako možná někdo se nepřihlásil, jako nevadí, pohodě. Ale to je hlavně pro vás teďka. Jo, to je speciál pro vás. Protože já teďka budu mluvit tady o ministru sociálních věcí, který, minister Rábek, což je velice jako zajímavý člověk, řeknám zajímavý, jako. My jsme měli právě minulý týden, během toho týdne neklidu, jsem měl docela pěknou přednášku, tam byl pan Franěk, jestli se nepletu, teďka, jo, psycholog, on tam rozebíral ministra školství, jo, už měl jako speciální přednášku o tom, jak nám vládnou psychopati. A opravdu ukazoval, jak jako ten ministr školství je prostě jako pěkný psychopat, opravdu z toho. A mě trošku mrzelo, že to bylo od ministru školství, abych radši se to poslal to samý o panu Drábkovi, protože to je jako ještě větší, mě přijde. A opravdu tam jako ukazoval, proč to tak je, jako, jak se to projevuje. Takže ministr Drábek si vymyslel sociální kartu, která má zamezit zneužívání sociálních dávek, to je populární. A co je taková zajímavost, je, že v té sociální kartě se zavede, teďka to už tam poběží, někdy až ho spustí, že jo, no, teďka jste viděli, jak pouštěl prostě ten přechod na úřady práce, kde prostě to bylo prostě fakt jako ostuda a prostě jako strašný prachy prostě vyhozený. A takže on si vymyslel tu sociální kartu, že všichni ty, co berou ty sociální dávky, budou platit tou kartou, pak to neprošlo, pak že důchodci to nebudou mít, pak se to budou moct vybírat z bankomatu, takže v podstatě jako je to k ničemu. Ale já si myslím, že celá ta akce je proto, že on si myslel ještě, že bude dělat k tomu účtenky elektronické. Elektronické účtenky fungují asi tak, že vy zaplatíte kartou, dostanete k tomu nějak se vám to prostě ještě promítne do té, jako že vy to dáváte, zaplatíte kartou, a tam se to promítne do té databáze, té VISy nebo Mastercardu, ale to, že do toho se vláda nedostane, tak by bylo fajn, kdyby se dostala prostě taky do toho, za co se to platí. A tak by myslel ty účtenky elektronické, které v podstatě já jako na těžko říct, jo. Ale asi to bude prostě, že s tou budeš do nějaký databáze, jo. Za to, co jsem si koupil, prostě, když bych měl jako brát sociální dávky. A fór je v tom, že v Čechách včera je jedna firma, která tohle dělá, elektronické účtenky, možná jedna na světě, protože to nikdo nechce. Ničemu. A tu překvapivě v roce 2009 založil pan Drábek a jeho první náměstek, pan Šiška, jestli se nepletu. Takže já mám jako, prostě teďka spekuluju, ale já jako opravdu, já si myslím, že tak je, že celý ty karty se zavádí jenom proto, aby se zavedly teďka ty účtenky, který prostě zrovna dělá ta firma, kterou samozřejmě on už nevlastní, už ji prodal prostě Vítkovicům. A Vítkovice mají akcie na doručitele, a mají nějaký majitele a prosím mu, že samozřejmě nemají žádný ty akci, ani ministr, ani ten první náměstek. A jako můžete mu věřit.
já asi nepatřím do té skupiny, která mu to věří. A takže teďka, dobře, tohle to se všechno zavede a jde o to, aby se to nemohlo zneužívat ty dávky. Jo, a teďka bude to, jo, tohle jsou všechno sociální dávky teďka, to se ten samý obrázek, trochu jinak. No, takže tady je vidět, 63% jsou důchody, to se nevztahuje. Potom další část jsou invalidní důchody a tak dále, další důchody, jo. Takže prostě tahle ta část prostě veliká, asi já nevím, 80%, prostě to jsou důchody, tam se to nevztahuje. Potom když to rozdělíme, tohle je část, tohle už jenom těch 20% z toho předchozího obrázku, kam, na který se to bude vztahovat ta karta. Až to spustí, prostě až se mi to jako podaří, protože mají v tom velký zájem. Tak tyhle lidi budou dostávat tu kartu, a na ní budou jakoby dostávat ty peníze, když se nechají posílat na účet, tak se budou zjistit druhý účet, účet spořitelný. Je to super výhodný všechno. A teďka teda, kdo tam bude, jo, hlavně. Takže prostě to největší, já to zase ukázal z té strany, to tady můžu vidět. Ale to největší je rodičovský příspěvek. To je prostě normálně, co říká mateřská. Není to mateřská, mateřská je takový něco jiný. Potom jsou to podpory zaměstnanosti, no, 20%, to je 13 miliard. Podpory zaměstnanosti jsou 13 miliard. Dluh letos Kalousek má asi 130 miliard. Takže určitě za to můžou prostě ty jak se užívají ty podpory nezaměstnanosti. Mateřství, to je taková po porodu, to je dokonce chyba, to tam není, to tam vůbec nemá být, ještě to má být menší. Přídavek na dítě, jo, příspěvek na bydlení a sociální příplatek. A jenom na tyhle ty dva poslední, jo, co tady ne poslední, ale kdyby to tyhle ty dva. Se opravdu bude kontrolovat, nebo tam je ta možnost kontrolovat ty, co se kupuje prostě za to, aby si nekupovali, já nevím, pivo prostě. Ty ostatní se tam se to nebude kontrolovat, aspoň takový je prostě teďka plán. Ty prostě jenom dostanou ty karty, aby ta spořitelná prostě dostala ty údaje o těch rodičích prostě a podobně. Jo, takže teďka prostě ta smysluplnost karet, prostě karty se rozdají prostě milionu lidí, asi tak milionu lidí. A z toho 90% prostě jsou úplně k ničemu. Jo, jako by ta kontrolní, kvůli čemu se zavádí, ta kontrolní činnost prostě, jo, že budeme na ty nezaměstnané prostě, jak kati prostě, a si nekoupí to pivo, no, tak se stahuje jenom na 10%. To je prostě ukázka toho, když se jako vizualizují data, k čemu člověk pak přijde a přichází po iluze. Já bych se ještě tady zeptal, zvláště těch, co se hlásili teďka, jako k čemu tu topku. Takže to teďka tam rychle, jako to je fakt jenom takový, pak se vezmete zpět, rozpustíte. Kdo si myslí, že to takhle není, jak jsem povídal, jo? Že opravdu to má, že ten drábek to dělá dobře. Jo, jako mě se nebojte, jako to nic nejde, jo. Teď jste to slyšeli, třeba vám prostě tady kecám, že jo. Já si myslím, že prostě věřit. Ale dobře, takže nikdo prostě. Tak já bych to jako rád teďka řekl, že prostě to jste vy, teda, který vlastně jako za to můžete, že se to děje. Ale teďka prostě byste měli přemýšlet, co s tím teda udělal. To jsem nikdo jiný. Vy jste to způsobili a teďka prostě co s tím udělat. Můžete jim třeba napsat aspoň. Prostě, napsat svým poslanci. Nakoužíte to ještě, tak to zase nikde nemluví. To je jenom taková odbočka, asi co můžu ještě vracet trochu. Ještě, ale to je pořád tak jako skvěle trochu trochu. Ale jako opravdu, prostě už to můžete ručit, že prostě ten rábek tady právě prostě. Jako, to je akademická půda, tady můžu říkat, co si myslím, tak prostě nemůžu říkat,
ukrade. A ono totiž IT se jako krade velice snadno v Čechách, velice hodně. To je totiž problém v veřejné správě. Protože IT je takový, co si člověk jako moc nepředstaví, je to takový, jako nic, i program, prostě nějaká databáze, nic, prostě CDčko, prostě. Když prostě se říká, že prostě český dálnice, že na nich se prostě, jo, že jsou dvakrát předražený, třeba když se porovnáváme s Německem, opravdu to dělali z těch Teplic do Drážďan, to porovnání. Takže se které jako dvakrát dražší jsou. Tak jo, já si myslím, že jo, vlastně. A je to dvakrát. Dvakrát, protože ta dálnice, prostě něco se postavit musí. Člověk koukne a vidí prostě dálnice. Nebo barák. Dovedu si představit, kolik se vidí, prostě, já nevím, byt, šil, nebo prostě rodinný domy, nebo něco jako jdou. Tak jako si něco asi představím, kolik to tak může stát. Toho IT prostě nikdo tu představu nemá. Takže tam se prostě může krást úplně jako neomezeně. No, 10x prostě se to může přidražovat. A tady byly takové věci jako Odmunka v Praze. Prostě. Izzy. Ještě ho budu ukazovat, ten Izzy. Kde prostě tam šly opravdu miliardy třeba jakoby za nic. Za nic užitečného. To je prostě ten rozdíl možná třeba mezi třeba Microsoft. Microsoft dělal věci asi v začátku, já jsem si nějakou, že třeba dělal některé věci schválně špatně. Protože si to mohl dovolit. Prostě byl měl monopol, tak schválně to udělal trošku hůř, než jako by to šlo, aby měl ještě prostě prostor na to snadné zlepšování a snadné jako, snadno prostě podělat víc, ale pořád vlastně celou dobu se na něj někdo tlačil, prostě, už to byl Apple, no, teďka prostě Google, jo, teď myslím, že už to nedělá tak jako, ale pořád prostě ten Microsoft prostě vlastně udělal, jako hodně udělal tu revoluci prostě v tom IT, takže on pořád, ač si myslím, že jako nebyl úplně nejlepší, jo, se choval prostě tak, jako by ten monopolista. Že ten monopol je samozřejmě vždycky prostě špatný, ale prostě udělal něco velice dobrýho, prostě udělal tu revoluci v IT, prostě. Já si myslím, že jo, že prostě, ač prostě Microsoft třeba nepoužíval vůbec, tak si myslím, že jako ten udělal obrovský kus práce. A to je, myslím, ten rozdíl právě mezi tím, že třeba ten Microsoft, kde ho můžeme kritizovat za něco a některýma projektama jako OpenCard a Easy a prostě tady tyhle ty sociální karty, které já si myslím, že prostě to jsou věci, které se schválně dělají špatně, aby se museli prostě, aby tam byla jedna firma, která to jen umí. A prostě ta jedna firma to držela a prostě má zajištěno na 10 let prostě příjemný život. Do na Izice jako bylo ráno miliarda dvě. A jako to je samý život prostě. Tak, co tady mám důchodů? Jasně. Tady právě ukazuju to, co jsem říkal, jo. Prostě napište jim. To je další prostě projekt, co jsme dělali. A musíte jim napište těm poslancům, jo. To jsou vaši lidi. A tady právě bylo, že prostě si stěžuje ten člověk, že nejsou prachy na důchodový účtu, ale že by se prostě před rokem 2008 nebo tak něco, prostě ty peníze, které tam přibývaly, by se nechali, takže by těch peněz bylo dost. Jo a zase to je prostě, to se takhle říká, prostě tady, prostě to se v novinách prostě a u Moravce se o tom mluvilo už 100x, jo a přitom já furt jsem jako třeba nevěděl, jak to teda opravdu je. Tak jsem se prostě na to podíval. Sám. Jo a teďka to, co tam vidíte, to je zase prostě, vidíte z téhle strany úplně. Ale jo, jak vidíte. Jo, takže tady je rok 2004, nebo 2008 až 2009. To je zase, co jsem měl data poslední, to bylo asi před rokem. Jo, a tady ta čára nahoře je, kolik se vybíralo. Jo, ta čára červená je, kolik se vyplácelo na ty důchody. Jo, takže opravdu do roku 2008 byl prostě přebytek. Jo, ty
těch peněz, co se vybíralo speciálně na důchody, bylo prostě víc, než kolik se utrácilo. A najednou v roce 2009 to bylo naopak. A od té doby je to prostě teďka naopak. A co se stalo? Takže teďka člověk vidí dobře, a opravdu tak bylo. A co se stalo prostě v roce 2008 až 2009? Přišla krize, to je samozřejmě jedna věc. Ale pak další věc je, že se snížilo pojistný. Jo, z 34% na 31%, takže asi o 10%. No a to je přesně ten pokles, no, co se stalo. Takže kdyby prostě vláda v té době Topolánkovo nesnížila prostě tohleto pojistný daň, prostě tu daň, tak to pořád běželo prostě dál. No. Teďka se říká prostě, že je to neudržitelný a že to prostě takhle běžet nemůže, že se to musí dát do těch penzijních fondů, jako třeba na Slovensku se to stalo, jako dělalo, že? A že to je jediná šance. A já teďka tady mám jeden graf, který ukáže prostě odhadovaný vývoj lidí, počtu lidí včera. A tam je i červený nahoře, červený jsou přibližně, dobře, osa X jsou prostě roky, od nuly do 100. Osa Y je kolik je tam lidí v tom daném věku. No, takže když máme 20 prostě něco, kolik máme 20, můžeme vejít. Moje 20, přesně. Super, tak já vím ty 20. Jo, takže vy jste prostě, tady 18, 20, jo, to jste vy prostě, roční 90, to je rok starý asi, 90 už je přibližně. No, zároveň to samý, no, teď už těla, to není věc, tak to nás asi tady tu musím tady. To samý je ta velikost bublin, je to tam vlastně dvakrát, jo, kolik vás je, jo, že opravdu těch, že tam vidíte, že prostě stoletejch je fakt málo, je málo, jsou maličká bublinka, jsou dole. Prostě nejvíce teďka lidí, kterým je 36, to se nedá přesně. A většina se nejvíce. A teďka teda modře jsou ty, co nevydělávají, zhruba červeně jsou ty, co vydělávají. Jo? Takže v podstatě ty platí ty důchodce. Jo, teďka já když to pustím, jo, tak se můžete jako zhruba dívat na ten poměr. Prostě, for je v tom, že my nevíme, kolik lidí se narodí. Ono velice dobře se dá odhadnout, jak se lidi umírají. To opravdu, já jsem dělal tu demografii. A to je fakt jako zajímavé. Ono, jako ty lidi, prostě, jako my lidi, prostě umíráme velice jako pravidelně. Jo, že to prostě my to dokážeme strašně dobře odhadnout. Fakt je být opravdu to umírání, to jde úplně krásně. Jo, je tam samozřejmě posun, jo. Teďka je výborný posun, protože jak se prodlužuje ten věk, jo, a to je fakt super, protože teďka za každý rok, co žijem, jo, co žijete vy, prostě se nám odečte zhruba 9 až 10 měsíců. Jo. Takže máte prostě oproti těm starším, prostě každý rok, prostě co prožijete, se nám odečítá, jenom 9 až 10 měsíců, protože se to strašně posunuje to průměrný dožití. Takže to jako teďka si vzpomínáte, že prostě máte 2 měsíce v roce, který se vám nepočítají. Ale můžete s nimi dělat prostě něco, ne? Ale problém je, že velice těžko se odhaduje, kolik lidí se narodí. To je prostě pořád, možná o dva řády prostě hůř se to jako predikuje. Takže to prostě nikdo neví. Jo, pokud to někdo říká, prostě tak prostě to jsou nesmysly. Jo, většinou, protože nikdo nečekal, že bude obrovský propad v roce 90. No. A nikdo nemůže vědět, prostě, co se stane, jako kolik lidí se bude rozumět. Takže prostě rozumný odhady se nedělá jenom na 20 let dopředu, kdy prostě ty lidi, kteří dneska už se narodili, akorát do těch 20 let prostě začnou jako dělat, začnou průměr třeba vydělávat. No a začnou platit na ty důchodce. Takže tady jste to viděli, jo, ten průběh, a ono prostě nic moc se nemění, protože
prostě se to docela obnovuje, ještě se počítá, že ta migrace bude, A takže, když se to dá úplně dohromady, tady, já se tady ukážu, a jestli si tyhle staré dovolíte, ale super vidět, nebo. Zhruba tady asi 100%, jo. Tohle je zase, tohle jsou roky až do roku 2030, bude dneška do roku 2030. A zhruba tady je 100%, že se vybere tolik, kolik se utratí, jo, tak jak je to nastavené teďka. Jo, tahle ta zelená čára je, kdyby se nic nezměnilo. Jo, takže tam tady prostě klesne to pod tu 100% hranici, ale prostě asi na 97% je tam minimum. Jo, tak jako po mě, jestli jako Kalousek nezvládne prostě 3% někde jako vyřešit s tím s drábkem, tak já nevím, jako já myslím, že by mohli. No jenom, že co se stalo, protože jak se teda snížil ten odvod prostě za to Pulánka a Nečase asi myslím, ne, tý vládě to má. Jo, tak to najednou strašně pokleslo a teďka jsme tady na nějakých 85%, takže samozřejmě je to problém teďka. Už za 10 let bude chybět 15% prostě těch peněz, kterých je třetina rozpočtu. Takže to 400 milionů, 115% je asi 60 miliard ročně bude chybět na ty důchody. Protože prostě oni to prostě reálně schválně, nebo prostě se uloupí. Já myslím, že schválně. Že to schválně podkopli, aby prostě mohli říkat teďka, musíme to dávat do těch bank, protože to je jediná naše záchrana. A zase, prostě tohle já jsem si udělal během já nevím, půl dne, a od té doby prostě vím, jak to je, a opravdu předtím jsem o tom slyšel, prostě stokrát o těch důchodech mluvili prostě v televizi a v novinách se o tom psalo, ty politici se prostě bijou, jestli na ty důchody bude nebo nebude. Jo. A já už to teďka vím, a už to teďka taky víte, jak to teda je. Zase je prostě úplně primitivní prostě pár grafů, který to ukážu. A tím se dostávám prostě k tomu, na to žurnalistice, která tady samozřejmě obrovsky zklamává v tomhle problému těch důchodů. A říkám, prostě to je 60 miliard prostě ročně plnou peněz. Já bych je rád prostě měl. A tohle je tady z minulého týdne, to má takový opakování prostě, co se mi jako líbilo, že ta datová žurnalistika je strašně těžká, prostě tady prostě jako zasmělo. Že prostě tady je potřeba na začátku novinář, který prostě určí, co je důležitý, který by měl určitě ty důchody koordinat, že oni určujou, prostě, že se baví pořád. Prostě. Potom nějaký z IT, prostě, který se sbírá ty data, statistika, nebo sociolog, který vybere ty data, co se hodí, infografik, který je zvizualizuje, udělá nějakou vizualizaci nebo aplikaci k tomu. A pak je tam zase ta nakonec ten novinář, který odvypráví tu story, tak aby to ty lidi brali. A mně jako se líbilo, že jsou prostě jenom tři lidi na světě, kteří to umí. A já si myslím, že ne teda, já myslím, že to není pravda. Že tohle je, že tohle prostě teďka prostě se stává velice, velice snadný. Takže se dá prostě, jo, výběr kauz, prostě nepotřebujete jít novináře, musíte jenom přemýšlet prostě. No, co je důležitý, zeptat se lidí kolem prostě, co je důležitý třeba. Sběr dat, ten je horší, jo, samozřejmě. To je pravda. Už se programovat. To je nejlepší, co se dá na to říct. Výběr dat statistik, dobře, ale to tady prostě jsem na škole, něco prostě si proberete, to je zase tak těžký. Interaktivní vizualizace, prostě to je, jo, to bylo prostě nedávno ještě strašně těžký, ale teďka prostě už jsou nástroje, už třeba na Google prostě, který vám to udělali velice snadný. No a já myslím, že se o tom bude mluvit zase někdy tak budoucnu. No a tu story jako povědět, no to je třeba já mám problém, prostě já nevím moc povídat tu story. A
Ale prostě se snažil, no. Nic jiného nezbývá. Jo, protože novináři to prostě za vás neudělají. Až teďka jsme se dozvěděli, že dneska jsme se dozvěděli, že hospodářky tady budou mít tady právě čůr se šéfem, budou tady bojovat. Ale jinak prostě já vám ukážu tady některé ukázky, co je v Čechách prostě novinařina. Takže první ukázka. Tomáš Tichová, Česká televize. Předběžné výsledky sčítání přinesly poměrně překvapivá data třeba o vzdělání nebo bytové situaci Čechů. Jaká konkrétně, to už nám řekne Lenka Drmotová, nebo dobrý večer posloucháme. Dobrý večer, tak podle těch předběžných výsledků v Česku roste počet vysokoškoláků, ovšem také lidí bez vzdělání, je méně manželství a také se mění struktura vlastnictví bytů. Teď konkrétní čísla. Během posledních 10 let vzrostl počet vysokoškoláků o více než 46%. Když se podíváme na mapu, tak nejvíce lidí s diplomem žije v Praze, také potom v Jihomoravském a v Moravskoslezském kraji. Ovšem společně s tím, jak roste počet vysokoškoláků, tak je také více lidí, kteří nemají žádné vzdělání, nechodili do školy. Ten nárůst je tam až o 25%. Opět na mapě nejvíce těchto lidí je v Ústeckém a v Moravskoslezském kraji. Češi se také méně berou Ústeckém a... Tak, tolik ukázka datová žurnalistika České televize. Co mi k tomu řeknete? Je to se sčítání lidu. No, to bych tam si říkal. Co mi k tomu kdo řekne? Absolutní čísla nemají v tomto případě vůbec žádný smysl. No a proč? No. Protože ty kraje nejsou stejně velké. Přesně tak, no. Přesně tak, tohle je prostě to je jako přesná ukázka a to se opakuje pořád a pořád. No. Překvapivě nejvíc vysokoškoláků je ve čtyřech krajích, které jsou největší. Jako by to bylo čekal. Fakt super. Za sčítání lidů jsme zaplatili asi miliardu. Český televizi dáváme 130 korun měsíčně. Já ne, já mám televizi. Ale ten, kdo jí má. A to, s tímhle přijdou. Prostě. Za miliardu a další prostě Česká televize další. Plno miliard ročně má rozpočet. Takže tohle je prostě taková žurnalistika v podání České televize. Teďka tady mám další věc, co se mi moc líbila jako žurnalistika v Čechách. Informace, možná jste slyšeli. Romové zakládali stranu a pokladník útek s penězma. Kdo jste tu zprávu slyšeli? Super. A asi možná některý z vás, možná doufám většina, prostě slyšel, jak to pokračovalo. Že samozřejmě tohle že prostě nadávání na Romy je prostě strašně populární a to je prostě bestseller. Jo. Takže samozřejmě to přetiskly nejdůležitější noviny. Vyšlo to nejdřív v Parlamentních listech, ale přetiskly to prostě Blesk, Deník, i Dnes, jo, což jsou v podstatě ty hlavní noviny Čechá, jako noviny. Prostě nejvíc tištěných je Blesku a Mladá fronta s Deníkem jsou tak jako na stejno. No, ale co bylo zajímavé, že potom na Idnesu, jako jsem si nechat, že prostě pak to se to snažili ověřit, ale nějak se jim to nedařilo. Nedařilo se jim to. Potom se přidal i pan Dražánek na Mediáři, že zase přišel s tím, že tam nebyla jediná fotka z té akce, což je divný, když prostě tam je novinář, který přišel dneska, prostě, já nevím, prostě každý druhý má dnes teďka v kapse prostě mobil s foťákem. A já jsem se na to podíval ještě z jiné strany, protože existuje jedna pěkná věc, což je server, kde jsme, což je ten ukázka toho, co jsem nedělal já, ale bych rád, kdybych to dělal já, je to fakt dobrý. A tam jsou jména, který jsou v České republice. Jo. Takže když se dáme prostě, nevím, Češek, že je třeba
No, tak se můžeme kouknout prostě, kde ty dlučkové prostě bydlej. No, tady zase vidíte, tady nic nevidíte, no, tady je super. Tady máte smůlu, ale tam vidíte ten kousek, jo, aspoň ten kousek. A to je dobrý, aspoň kousek, jo. Tak to je nejvíc, kde by být, prostě tady Česká republika, jo, přibližně. Tady prostě bydlí nejvíc těch počků. Já jsem vám to říkal, prostě, jo. Pravaře, prostě, jo, to je ten jako malý okres, prostě, tak tam je nejkoncentrovanější počků. A tak já jsem tam projel prostě ty jména, s kterýma ten novinář prostě dělal rozhovor. Jo, a bylo super, prostě tak tam byl nějaký jména. Jan Horvát prostě z Prahy, to byl ten pokladník. Horvát byl v Praze prostě 1973, takže nic moc. A potom tam byl rozhovor s Márií Raťánovou. A prostě žádná Raťánová v Čechách nežije. Jo, celý čer prostě. Ani žádný smluvolení, nic prostě. Jo, takže to už jako bylo zase prostě dost podezřelý a asi den na to prostě i parlamentní listy zveřejnili omluvu, že to bylo úplně vymyšlený ten článek. Jo, prostě úplně od základu vymyšlený. A zase prostě dostalo se to do blesku, dostalo se to rajné, dostalo se to do deníku. A tam to bylo, že samozřejmě jako nějaký velký headline a ty omluvy jsou vždycky někde prostě. A ne, kdo třeba potom neslyšel, že to byl ten problém. Super, aspoň většina teda o tom slyšela, to je rutí. Tak zase ještě aspoň tohle nafungovalo. Takže mě pak jako napadá taková otázka, jestli, když tohle to prostě vidím, jestli se neobejdeme raději úplně bez těch novinářů. Jestli prostě už to není přežitý, prostě včera nefungujou a jako je to prostě otázka, já říkám, že to tak je. Ale mám to tady ukázat. Já tady mám teďka ještě nějaký výmluvy, proč ta žurnalistika je špatná. Zapraví, že nejsou peníze. A já si myslím, že ty peníze jsou. Samozřejmě nejsou peníze, to je strašně těžký, to se být tím novinářem, já to jako beru. A beru to v těch normálních prostě novinách a na netu prostě aktuálně a na internet a podobně. Je to těžký, prostě já jsem se bavil s nějakým člověkem z deníku a on říkal, no, mě jako dnes a denně dostávám 200 tiskových zpráv. No, 200 tiskových zpráv, prostě který musí projít a něco z toho vybrat. Jo, že na to nemají čas prostě. Jenomže potom jsou tady prostě veřejnoprávní média, který je Česká televize, Český rozhlas. ČTK nakonec, který prostě ty prachy mají, který prostě mají, akorát je prostě dávají na špatné věci. A vyhazují ty peníze a prostě mají rozpočet jako miliardách, takže jako tam je plno peněz. A zase, kde prostě se dělá ta dobrá žurnalistika, prostě BBC, Guardian, jo, to jsou zase, BBC je veřejnoprávní, prostě v podstatě Guardian je neziskový. Takže když to jde v Anglii nebo Británii, jako, proč to nejde včera? Protože třeba ředitel prostě chodí na narozeniny Langera, no, tak samozřejmě asi od něj nemůžeme čekat, prostě, že to nějak s tím moc pohne. Jestli data lidi zajímají nebo nezajímají, já si myslím, že je velice zajímají. No, teďka zrovna, co prostě jsou zajímavé prostě věci, které běžely. Zveřejnění těch pumpařů, prostě, těch, co podvádějí. No, který jsou nebezpeční silnice. Prostě já, když jsem dneska sem jel, tak jsem se opravdu jako kouknul, kdy pojedu. A já jsem říkal, jak se s vámi kouknu, prostě, kde to je to nejnebezpečnější. No, když prostě si ta vybranou opravdu, prostě, silnice smrti, jako potřebuji si tam dávat trochu víc pozor. Teďka, co se zveřejňuje, jsou, jak ty obchody podvádějí, že jo, prostě jak přelepnou ty data spotřeby a podobně. Jo, takže prostě, a to jsou data, to jsou všechno data, že jo, data, které prostě jsou jednoduchý, lidé umí podat a to opravdu ty lidi zajímá. Prostě mě zajímá, který obchod podvádí, protože já
nejsem schopný třeba uhlídat, tak prostě když už kurně jako tu inspekci platím, tak ať z toho taky něco je. A teďka, no já to ještě budu ukazovat, my máme prostě teďka na Slovensku předvolební kalkulačky a teďka přímo na nich je 180 lidí. No, zase to jsou prostě data, které jsou podané nějakým, aspoň trošku inteligentním způsobem. No, to přesně teď prostě tady vidím, jsou 177 lidí. Takže bohužel ale je potřeba ty novináře prostě nahrazovat. Novináři jsou prostě líní, zvláště pražský novináři jsou prostě totálně líní. Já trochu zabesňuji, no, samozřejmě jsou výjimky a nejlepší jsou ty výjimky, ale bohužel je jich málo. Pan Holub třeba napadá, dobrá výjimka. Takže je potřeba ty novináře prostě nahrazovat. Nefunguje to, že vy prostě řeknete, hele, podívejte se, já vím tady něco špatného, nebo tady něco zajímavého, a vy se na to koukněte. Ale to nefunguje. Tak to musíte prostě přinést, takhle jim to nacpat. A my musíme vždycky, že ta neziskovka, my musíme udělat prostě tiskovou konferenci v Praze, protože mimo Prahu žádný novinář prostě z těch celostátních, což jsou prostě jenom pražský média, nikdo nevěde. Prostě Praha, jako pro média prostě ČR končí, pro ty celostátní, což jsou pražský, končí prostě tady, nevím, co je tady mojí kvalifice na Brno. Černý most, Jižní město. Jo? Jak Jižním městem prostě končí svět. A mě dál nikdy nevědou. Takže potřeba je nahrazovat. Určitě se vyplatí prostě se naučit programovat. Protože to je prostě na tyhle ty datové věci. Já říkám, že se naučit se programovat. Prostě programátoři mění svět. Já jsem taky programátor z donucení, ale prostě je to tak. Pokud byste někdo chtěli dělat SUVka, pokud byste někdo chtěli dělat zkoumovolit a programovat, přihlašte se. Tady mám ještě k tomu, že ty data lidi zajímají. Jestli znáte Demagog.sk, Slovák hlavně, který se pouštěl i Demagog.cz, což je fakt check teďka toho té diskuze v Moravce, kde se kontrolují, jestli politici kecají nebo nekecají. A zase to vzniklo tady v Brně, takže je to výborná věc. Ale zase se to musí prostě těm novinářům dát prostě na stříbrném podnose. Jinak prostě se jako sami s tím prostě nepřijdu. Až by prostě jako by člověk čekal, že by měl. Potom další, co je výborná věc na Slovensku, teďka myslím, že je to zase přerušení, je slovek Press Watch, což je normální blog, který dělal Transparency, tady člověk Transparency, Gaboš Ipoš. A tady prostě, tady je prostě pro vás, prostě, tady chybí Czech Media Watch. Prostě. Nemáte co dělat, v Brně, dělejte Czech Media Watch, prostě je to super. Prostě kontrolujte, co ty média dělají. Zveřejňují, prostě, jestli zveřejňují takovýhle lži, jako ten o romským pokladníkovi a podobně. Jo, to tady strašně chybí, prostě, protože se furt bere, že novináři jsou hlídací psi demokracie, ale přitom to jsou prostě aktéři té demokracie, prostě, kteří mají vlastní agendy. No, speciálně parlamentní listy jsou prostě PR a kdo jako zdrojuje, něco dělá, že se s médiem, ale zdrojuje z parlamentních listů, tak jako to dělám špatně. Tak, už se dostanu konečně k těm politikům, což je moje nejoblíbenější jako téma. A jak teda my se snažíme kontrolovat politiky? To je to stůva. My, co děláme, je, co jsme vlastně úplně začali, inventura hlasování. No, ty politici prostě něco naslibují předem, ale nás zajímalo prostě, co tam skutečně dělají. Jo, opravdu primitivní věc, že jsme si řekli, tak dobře, tak zkusíme, s kým já bych hlasoval. Jako kdybych já byl v tom parlamentu a hlasoval podle sebe,
také s kým já bych hlasoval. Takže to nám teďka běží přesně na Slovensku. A je to prostě úplně primitivní věc. Je to test prostě a opravdu tam máte ty věci, které se hlasovaly v té Národní radě. Tak pro Čechy jde na Slovensku. Jo, ale ještě teďka prostě tady na něco naklikám. No, nemocnice, jestli byste nemocnice měli přebíst na akciové společnosti, jo, co se stalo třeba ve středních Čechách, kde se to převedlo na akciovky, se pak nevýhodně prodali a odměna za to je, že středočeský hejtman v té době je dneska ministrem. Ministrem ani už není čeho teďka, prostě to změní. Zemědělství, on byl ministr dopravy, nejdřív nebo myslím, no. Jako pan Bendl umí všechno. Protože to byl hasič, nevím všechno. A dobré, tak já to prostě tady přejedu, a on jak se tam odklikám. A já mám hlasovat, ale teď mi vidět, prostě, kdybych hlasoval takhle, tak prostě jsem se nejvíc shodnul se Slovenskou národní stranou. A naopak nejvíc prostě proti mně by byly obyčejní lidé. Ale to říká, já jsem odklikal prostě něco. Můžete si zkusit, prostě to je přesně to teďka jako hodně propaguje, no. 237 lidí teďka přesně v tuhle chvíli to vyplňuje, včetně mě. 238. A dobře, pak děláme předvolební testy, které jsou na stejném principu, ale my prostě, tohle je české chvíli, a my posíláme těm stranám, co plánují udělat, prostě. Já se na Slovensku taky máme. Ale tady prostě jsme se ptali. Jo, mělo by se uzákonit referendum, no, já jsem si říkal třeba, no, vlastně něco uzvěkám. No, tady všichni přijeme, co máme taky plán. No, tady bych se prostě nejvíc shodnul s ČSSD a s Lidovcema a s Liberálama. Vůbec bych se neschodl s ODS, bude se zahlasovat proti. Ale zase to je prostě způsob té kontroly. A teďka vy byste měli mít ty papíry rozdaný. A to je prostě offline verze tohohle. Sváně dáme 2 minuty. 15 otázek, 2 minuty, musíte to stihnout. A když se začínáte v prostředku, a podle toho, kam mám ty šipky, prostě říkáte ano ne, tam mám dvě šipky. Tak tam jdete. No jenom, abyste si zkusili. To je barevně, to je úplně černý. Začínáte v prostřed, prostě na tom červeným. Teďka jdete prostě tím směrem. Dáme prvních 10 otázek. Prvních 10 otázek, aby to skutečně se nezdržovalo. No, zbytek si pak doděláte. O tohle jsme udělali v roce 2010 a vyšlo to v týdnu a tady prostoru. To jako děláme při těma volbama je, že ty volby většinou se prostě omezí na 1-2 témata, 3 témata, prostě víc prostě oni neumí prostě prodávat dál, tak, a některý ani nechtějí to prodávat dál. Takže my se snažíme prostě ukázat, že těch témat, který prostě lidi ovlivňují, je daleko víc a že i ty jiný než ty politici tlačí, jsou důležitý. My se snažíme to brát podle toho, co je důležitý pro ty lidi a ne pro ty politiky. Že se jako ptáme různě lidí, různých, prostě mladších, starších, prostě venkova z města, co je pro ně důležitý. A ne vždycky se nám to úplně daří, ale aspoň něco.
to je tak na 10. otázce. Zhruba. Já myslím, že už aspoň někteří jako už dosáhli aspoň nějaký. Aspoň vidíte prostě, kterým směrem prostě jdete. A tady je to zajímavé, že my to totiž potom umíme celku jednoduchou jako matematickou metodou prostě rozhodit tak, jednak udělat tenhle ten test, je prostě offline, samozřejmě online je to daleko jednodušší a jako trochu lepší. Tohle je možná zase taky trošku akčnější, člověk vidí, že já jdu v této straně, kterou nemám rád, ale nevím, co se děje, nebo naopak, já jdu s tímhle, kterou mám jako rád, pořád chuť. Ale já tady pak ukážu jednu věc, a ona vychází vlastně z toho samého. Tady, když se podíváte, tak tam jsou třeba vlevo ty strany KSČ a ČSSD, které jsou blízko sebe, protože prostě jsou taky jako kamarádi, kteří se k těm otázkách odpovídali podobně. No, na druhé straně prostě jsou ODS a Topka třeba. Zase prostě oni odpovídali na ty otázky hodně podobně. No, takže prostě jsou logicky u sebe. Jo, jakoby další dimenze, prostě tam jsou lidovci a zelení. Jsou prostě nejsou vprostřed mezi, oni jsou trochu jiným směrem. No. A tam je zajímavé, že tahle dimenze teda se vůbec nedostala v parlamentu, že to tam dneska vůbec není. A co je zajímavé, jsou ty věci veřejný, jo, který byly prostě vprostřed. Takže tam jako nešli ani jedním směrem před volbama. No, před volbama oni byli, a nejenom z tohohle testu, ale oni, my jsme měli asi 50 otázek, co jim posílali. A ze všech prostě se to ukazovalo jako pěkně středová strana mezi těma dvěma polama. A prostě padla druhá hodina při volbách a najednou se z nich stali prostě největší pravičáci. Takže to je jako podle mě jako zajímavá věc. No. A tohle to samé my prostě dokážeme udělat i s těma poslancema, který tam dneska sedí. Takže když si tady otevřu, tak trošku menší, tady co udělím. Dobré. Takže tohle je docela obdoba toho, co jste teďka dělali. Akorát tam jsou jednotliví poslanci. Prostě co tečka, to je jeden poslanec. A zase to je, jak teďka ten graf tomu rozumí. To je v podstatě jako kdybyste si, já nevím, tady prostě máte tady tu místnost a teďka ten, s kým já kamarádím, s tím chci být u sebe. A s kým nekamarádím toho, ten, ať je na druhé straně prostě, s kým já nemluvím. A tohle je to samé, akorát to založím na tom hlasování. Jo? Na těch, prostě tohle je založené na nějakých 2-3 tisících hlasování možná. Takže tam je zajímavé, že prostě, že tam jsou nějaké skupiny. Jo? Tady, abyste viděli, prostě ty oranžový, tady to vidíte. Tyhle ty, jo, oranžový ještě tady jsou, to je ČSSD, pak jsou tam žlutý, jsou použít žlutou, to je KSČM. A na druhé straně prostě tmavě modrý, jo, zhruba tady, prostě jsou tak tady, je ODSK, věci veřejný světlo modrý, zelený tam, topka prostě, je to docela promíchané. Tohle je z konce roku 2010, jo, když se to něčem ustála, jako ta vláda trochu ustála, začala něco dělat. Teďka se tam můžeme označit ty, jo, podíváme se na to, jak to vypadalo v čase. A my tam máme ty přeběhlíky, že jo, nebo přeběhlíky, ty, co o to podstoupili, nepřeběhli. Takže tam máme kočí, jo, můžeme se označit. Potom Kárka a Huml, že? No, teďka už odešel i ten, že by třeba Paroubek, ale já myslím, že tyhle ty jsou zajímavější. Tady. Výborně. Jo, takže tady z této strany to zase tolik nevidíte. Já vás varoval. Jo, ale to nevadí, protože
co tady je prostě, jo, tady vidíte ty jména, jo, takže tady je prostě, tady je humor. A tyhle ty lidi prostě zůstávají celku na stejné, jo, ty ostatní, oni to zůstává skoro stejný. Jo, zajímavé je se kouknout na ty poslance, co odešli z těch věcí veřejně. Jo, takže teďka jsme na konci roku 2010. Ještě se neprovalila žádná aféra věcí veřejně. Nic takovýho. A teďka se pustíme. No, teďka je Silvestr, slavíme Silvestra. A co se děje? Prostě Huml už odchází, prostě teďka. No. A teďka už ta aféra běží, že? Teďka už prostě Bárta nedával úplatky. A Huml už je úplně v ČSSD. A teďka jsme na konci roku 2011. A Huml už je v ČSSD, ale prostě neví se, když se prostě koukuje na svátek. Tady je prostě třetí kvartál 2011, nebo velice nedávno, kdy ještě Huml prostě, no tak jako jo, tak já možná si na ČSSD něco mám, jako budu s nima dělat, nebudu prostě, ale prostě já už jsem to viděl, já jsem se kouknul a vidím, ale už s nima hlasuje, jako, takže asi jako s nima bude prostě ten kamarád. No naopak prostě Škárka Kočí, prostě i teďka, v tuhle dobu, no prostě Škárka je tady, Kučí je tady, jestli se nepletu. Jo, ty jsou pořád jako, jsou trochu, jako už nehlasují 100% s tou koalicí, ale pořád se tak drží. Už Škárky je teďka, bude docela zajímavý, že bouknu na to další čerletí a to, co to ještě nemáme, to co právě teďka probíhá. No, protože že on se dovolvá s tím Paroubkem, jestli teda s ním bude nebo nepůjde, což je jako zajímavý, že už se takový echt pravicový poslanec a teďka by měl být prostě jako s panem Paroubkem. Ale to je prostě ukázka toho, že tohle prostě jde a prostě já jsem to věděl o čtvrt roku dřív, prostě o tom mluvě třeba. A kdo se na tenhle graf kouknul, tak to věděl spolu se mnou. Co je možná ještě zajímavý na tomhle, ještě tady řeknu jednu věc, že ty ostatní se moc nehýbají, že prostě oni hlasují furt spolu. Ať se děje, co se děje, prostě. To mi přijde dobrý. Já už vám tady ukážu ještě jedno, nebo tady ukazat, co se tady mám. A ukážu třeba tady tu Bratislavu, poslední obchodí. A tady je zajímavé, že tady byla taková pěkná věc, se stala. Jednak v Bratislavě, na Slovensku vůbec, je to v těch komunálních volbách, hlasuju tady SDKU, tak volí, prostě mají jednu kandidátu, prostě SDKU i ty modrý, prostě ty světle modrý, což je KDH, jo, ale potom hlasují úplně jinak, takže vy máte prostě jednu kandidátku, pro ně hlasujete, a oni potom v tom zastupitelstvu si dělají, co chtějí. A ještě super je, že prostě tam se to rozpadlo, to v tom SDKU, prostě vypadalo to asi takhle. No, jsem upravili jinak, a teďka... Já prostě najednou ta jedna skupina úplně přebyla na druhou stranu a vlastně byl mezi nimi největší boj, mezi těmi byli ty kamarádi a super je, že teda když vlastně ten člověk volil tu pravicovou koalici v Bratislavě v roce 2006 do roku 2010, takže volil vlastně ty lidi, nakonec byly ty zelený, ty modrý, ty světle modrý, jo, takže prostě volil úplně všechny prostě a nemusel chodit k volbám, protože pak s tím hlasovali jak chtěli. Takže to je tam dobrý. Co tady je, já to tady mám i, já to možná ukážu ještě. Já to mám tady Proplasy, což je město, který má 2000 lidí. Jo. To je jenom ukázka, že to prostě je. A jak to vypadá na takovém malém městě. Obrovský prostě hlasuje. Zase ty, no tady to je jedno. Ty modrý, to byla OBSK, která měla starostu. Jo. To byl starosta a tady je nový starosta, který byl teďka zvolený. Mimochodem byl na tom seznamu těch půpařů, těch, co podváděli. Nicméně je to klasický starosta. A teďka prostě, jak se to jako děje, takovým na takovém malém městě. Zase v průběhu roku 2006 až 2010. No, tady prostě vlastně nevíte, ale víte, jak ti lidi prostě přebíhají, prostě chvíli se tam rádi s tímhle, chvíli se tam tím, prostě vlastně sami,
Jako, jestli tam najdete nějaký vzor, tak mi řekněte a já budu moc rád. Jako. Ale to je zajímavé, že teda jako na těch malých městech ty lidi v tom zastupitelstvu hlasují asi nejvíc podle sebe. Takže prostě zapomněj na ty, že za nějakou stranu ty byly zvolený a prostě hlasují podle toho, co si skutečně myslí. Takže jako na malých městech prostě volte lidi a jim to asi taky. Ukázka toho, že tohle prostě se dá udělat i pro ústavní soud třeba. Prostě kdekoliv, kde se nějak hlasuje. Takže tohle je ústavní soud, ten současný, já roku 2008 jsem dělal kdysi. No a tam je zajímavý prostě vidět, že ta, že prostě třeba paní Wagnerová je prostě největší, jako, největší rebel prostě toho soudu. Takže ta tam už teďka nebude, že to prochází. No a pak tam jsou prostě lidi, kteří nikdy, že oni tam hlasují v tom senátu, jako tohle je jenom z toho senátu, ty nejdůležitější kauzy, který se tam jako rozhodovali. A vlastně rozhoduje a vlastně tyto hlasování, to samé. Jsou tam některý lidi, kteří nikdy neprohráli prostě to hlasování. Oni jsou strašně jako to, že oni tam mají tu svoji grupu, oni prostě, jo, vždycky vyhrajou. Ale zajímavé, že třeba Rychetský tam nepatří. To je sice předseda soudu, ale to jako často prohrává vlastně. To samé se dá dělat s Českou národní bankou. Až teďka asi to nebude zajímavý, protože Česká národní banka teďka je... Tam se dostal jenom ten, kdo říkal prostě ano, pane prezidente, jste nejlepší a euro je špatný. A myslím, to bude jako hlavní, jak jsem dostal. Stáž tady mám poznámku. Zároveň děláme stáže. Kdybyste chtěli prostě někdo na stáž, a prostě tyhle ty věci, co tady ukazuju, prostě dělat. Bereme stážisty. Už to běží a určitě budete vítaný. Tak, tady mám ještě nějaký ček politiků, ale to asi nás teďka přeskočím. A dostanu se ještě do kolika to je? Ještě máte 2 minuty. Tak 2 minuty, super. Dobře, přeskočím i videa. Tady jsou to nejlepší, jo. To nejlepší, ty nejlepší, jak se to má dělat. Ale to je dobře, když aspoň se na ně kouknete doma. Fakt to jsou jako videa, které stojí za to. A jsou dohromady 6 minut. Takže to je to hrozné. A už mám tady jenom to shrnutí. Takže tady jenom jsem chtěl ukázat prostě, že tady je nějaká posloupnost z odpovědnosti, ale prostě, když jako vláda nefunguje, myslím, že nefunguje to ideálně, tak je tam parlament, že, který to má kontrolovat. Že funguje parlament, říká se, že tady jsou novináři, kteří to mají kontrolovat. Není to pravda. Jo, čeká. Včera. Potom, a kde tady po těch novinářích? Prostě my, jako, bohužel, prostě, je to tak. Prostě, nikdo víc. A jako já bych byl velice rád, prostě jako domácí úkol, dostanete, prostě. A je tady server, napište jim, zase jedno, co jsme dělali. Prostě napište svýmu politikovi, prostě toho, koho jste volili, skutečně. Prostě kdo volil topku, napište stopky, kdo volil prostě komunisty, napište k tomu komunistovi, co vašeho obvodu. A napište mu prostě, co si myslíte, co si myslíte, že je teďka největší problém, s čím by měli pohnout. To je domácí kol a doufám, že jako dlouho to provedete. Ale tý žurnalistice nebo těm datům, prostě tady jsou obrovské možnosti, které prostě novináři v černé využívají a můžete je využít i. A je to super, protože to je proč tady mám vy, no, tady jsem tak si byl v začátku. Ten, kdo teďka tady chybí, prostě jste vy. A proč je to lepší než rock'n'roll, ty data? Protože sice na západě už to tak není, ale všude to zatím tak pořád je. Protože opravdu tady se dělají ty úplně nejnovější věci, co můžete dělat. Ty datový žurnalistice nebo těch vizualizací, prostě je to nejnovější. A jestli jste viděli film The Bow That Rocked, kde se pojednávalo o tom, že to byl film na základě skutečné události, že byly lodě v Anglii
který prostě parkovali tři míle od břehu a byli mimo, což už dneska neplatí. A oni prostě hráli ten rock'n'roll, prostě udělali tu revoluci prostě. A opravdu si myslím, že jako rock'n'roll udělal prostě revoluci strašnou myšlení lidí. A jo, vůbec ta musíka prostě. A v té době to bylo prostě něco úplně novýho. Něco úplně novýho, co prostě je pak revoluce prostě myšlení. A byly tam právě přesně ty pirátské lodě, jak jsem no, tady jedna prostě no, Karolína, nejznámější. A jako tady je zajímavý prostě, jak dopadla, nebo tak jako na závěr. Takhle dopadla tady jedna pirátská loď. A asi 6 let takhle tam byl v moři ten stěžen. A to právě proto je to, proto ty data jsou lepší než rock'n'roll, protože to se vám s těma datama nestane. To je závěr. Děkuji za pozornost.